Takže zdravím všichni, já jsem Ogi, vítám vás u dalšího videa a dneska bych vás chtěl pozvat na historicky první livestream, nějaký jakože pořádný livestream, který se bude konat ve středu 20. dubna. Bude to teda od 15 hodin, budeme tam mít kleško od 15 hodin až do 15.45. Potom tam bude chvilinku pauzička, potom tam bude Clash Royale od nějakých asi, nevím, řekněme 15.50 do 16.35, nevím. A potom si tam dáme ještě půl hodinku, kde vám dám vybrat nějakou hru, co bude podle vás, to bude v chatu. Samozřejmě budu vás zdravit, budu se snažit číst ten chat, budu vás zdravit, budete mi psát otázky, já na ně budu odpovídat. Případně nějaký věci, které bychom mohli udělat v Royalu, nebo v Clashku, nebo v nějaký tý jiný hře, to uvidíme. Já doufám, že teda přijdete a tohle by bylo z tyhle kratučky, pozvánky, všechno. Já se na vás teda těším a mějte se krásně a čus.